Takže se druží ty, naši záčty s tím esterovým kapužím. Startuj na trati číslo 2, kamera na trati číslo 2, na trati číslo 3, Bestra, a na trati číslo 4, skočící letní sporty Brno a Jistra Otrokovice. A pro účastí už jede let Eská Hemre, sestá Jan Potluček, Jana Sáčera, Dmitrý Zarenský, Adam Kapa. Na druhém místě jsme na trochu kvalitní sportu Brno, na třetí místě Bohemian Strá a na čtvrté místě do Jižního Bestu Praha.